Tak na druhém konci našeho internetového spojení je v tuto chvíli Tereza Švecová. Já tě zdravím, Teresko, ahoj. Taky zdravím, ahoj. Prosím tě, kolik let jsi strávila na Špicberkách? No, musím to přepočítat, zhruba 5. A s drobným odjížděním. Aha. A potom v severním Norsku? V severním Norsku asi 3. Tak to máš zkušeností opravdu dost z těch severních oblastí. Tak já začnu Špicberkama. Jak fungují Špicberky z hlediska turistů za normálních okolností, když není covid? Jak se tam střídají sezóny, kdy tam jezdí lidi, jak to koho živí? No tak my jsme vlastně byli na Špicberkách, nebo já jsem byla na Špicberkách poprvé s tebou a s Vaškem Surou a s Vaškem Pištorou v roce 2014 a když to srovnám, pak jsem se tam hnedka odstěhovala, takže když to srovnám s tím začátkem, kdy vlastně ta hluchá sezóna byla víceméně říjen, listopad, začátek prosince, tak pak, když jsem se stěhovala, tak zase naspátek trošku na jih, do Norska, tak ta hluchá sezóna bych řekla, že byla tak konec října, listopad, ale v prosinci už zase začínali lidi jezdit. Takže určitě se během toho času sezóna, kdy lidi nejezdí, zkrátila. A měla hodně co dočinění s reklamní kampaní, kterou tehda udělala Spitsbergen Travel, kterou potom a vlastně odkoupila Hurtigruta, velká společnost, a víceméně potom už ty turisti začali proudit během průběhu celého roku. Jaký byl režim na Špicberkách loni, když začala nastupovat covidová epidemie? No tak já už jsem na těch Špicberkách v tu dobu nebyla. Já jsem byla v severním Norsku a akorát jsem se tam chystala. Takže když vypuknul covid, nebo prostě ta pandemie, tak Špicberky víceméně byly zavřený úplně. Tam se mohl dostat jenom ten, kdo tam byl rezident, ale i ty lidi, kteří tam byli rezidenti, tak měli problém. Někteří se odchytli na letišti v Oslo a než se jim podařilo vysvětlit, kde teda vlastně, že jsou rezidenti, tak je vlastně nechtěli do Norska, respektive na ty Špicberky vůbec pustit. No a víceméně, kdy Norsko se trošku oklepalo a zjistilo, že to teda asi bude problém, myslím teďka korona nebo covid, tak to vlastně vypadalo tak, že ti turisti, co byli na Špicberkách, tak během 2 dnů museli Špicberky opustit. Všichni turisti nebo všichni lidi, co tam nebyli rezidenti, tak museli do letadla a odvezli je na pevninu do Norska. Tak to je a Norsko potom bylo vlastně zavřený taky, jo, že do Norska se nedalo dostat, pokud si nebyl rezident. A Špicberky jsou zavřené doteď? Ne, Špicberky byly zavřené někdy do června. Myslím, že v půlce června tam začali jezdit nebo mohli jezdit turisti ze severských států, že Dánsko, Švédsko, Finsko. A potom během července, vlastně byla červenec, srpen, byla krátká doba, kdy se tam dalo dostat. S tím, že si musel absolvovat 10 dní karantény na mainlandu, na pevnině. Ano, ano. A teďka v současné době, kdybych se tam teďka chtěl vydat, nevíš, jaký tam je režim? V současné době je to vlastně podobný, akorát, že ty se teďka nedostaneš do Norska. Norsko má docela silný restrikce, takže pokud nejseš rezident nebo nemáš vyloženě nějakou služební cestu, tak tě do Norska nepustí. Ale když už by tě pustili do Norska, tak si odbědeš 10 dní karanténu v Norsku
potom si musíš udělat test, který nesmí být starší 24 hodin a můžeš odletět na Špicberky. Jo. Po příletu na Špicberky by jsi měl držet trošku jakoby, ne úplně v karanténě, ale třeba nemůžeš chodit do sportovní haly, neměl bys chodit do hospody, jo, neměl by se združit s ostatníma, i když jsi absolvoval tu karanténu a vlastně máš negativní test. Ale ono to je spíš tak, že teď tam jezdí Norové, kteří vlastně nemusí mít tu karanténu, jo, předtím, protože jsou už v Norsku. Jasně. Tak potřebují jenom ten negativní test, tak z toho důvodu je to tak, jako že by si měl dávat pozor a nechodit nikde nějakých 5-7 dní doporučujou, nebo vyloženě mají zákaz v té sportovní hale, že 7 dní po příjezdu musíš zůstat doma. Jo, nebo jo. Chodit. Tak každopádně pro nás teda jako Čechy je zatím stále ještě tohleto nádherné severské souostroví jako mimo jakoukoliv možnost se tam vlastně legálně a za normálních okolností dostat, pokud nejsme rezidenti. No, co? Já doufám, že teďka už to trošku povolí. Norsko vlastně připravuje uvolnění opatření ve 4 krocích a myslím, že v tom druhém nebo třetím kroku, teď si nejsem jistá, už je i to otevření hranic pro nerezidenty. Jo. Takže my, co máme třeba partnery někde v zahraničí, tak máme naději, že se za náma budou moci jet podívat nebo tak. Řekni mi, za ty roky mimo Českou republiku, tak bys mohla být schopna říct, co, po čem se ti nejvíc stýskalo vždycky, když jsi myslela na Česko? Tak když jsem byla na Špicberkách, tak to byly jednoznačně stromy a zelená barva a vůbec barvy. Mm-hmm. Tak jsem se vždycky těšila. Barvy, vůně a chutě. Jo, vůně a když si to tak představím, tak vždycky jsem jela domů, teda na jih do Čech, za jahodama. Mm-hmm, mm-hmm. A no povídej, ještě to vypadalo, že ještě no, chceš to říct. Samozřejmě vidět rodinu, tak to je jasný. Jo, jo. A co je zase to, co se ti tam tak strašně líbí, že jsi se začala vlastně v severním Norsku a na Špicberkách vytvářet svůj vlastní domov? Co je ta paráda, co tam je? Tak já jsem se na ty Špicberky dostala trochu, neřeknu nedopatřením, já jsem tam chtěla, ale tím, že jsme tam byli v zimě, tak jsem ještě chtěla vidět ty Špicberky v létě, co jsem teda už jela sama bez vás. A jakmile jsem se tam začala pohybovat sama, tak jsem zjistila, že lidi jsou opravdu přátelský, ta atmosféra mě tam asi chytla. Možná určitě ta krajina a ledovce, ale určitě to bylo hlavně, jak jsem se tam cítila, prostě ta atmosféra mezi lidma, mezi místníma. Uh-huh. Prostě ta mentalita, ono je to tam trošku zvláštní, protože tam vlastně nikdo není doma. Tam jsou všichni přistěhovalci, jo? Tam se nikdo nenarodí, vlastně zemřít tam můžeš, ale už tě tam nepohřbí. Takže je to takový zvláštní a je tam 55 národností, který obývá to území Špicberk, takže je to tam takový multikulturní a všichni se snaží navzájem jako komunikovat a nějakým způsobem si vycházet vstříc. Dobře. Teresko, já ti mnohokrát děkuji za tohleto povídání, přeju ti, ať jsi zdravá, ať se ti dobře daří. Ahoj, ahoj. Tobě taky, ať se daří.